Ahoj všichni, už tuhle sobotu 15. června se na vás těšíme v Žadci na Dýnu, protože nás čeká další Maxi Bulvár CZ Party. A ta poslední Maxi Bulvár CZ Party, která právě na Dýnu v Žadci byla úspěšná, byl vás tam opravdu plný house a my doufáme, že i tuhle sobotu se to bude opakovat. Je to tak, byl to velký mejdán a i tentokrát to velký mejdán bude. K tomu volba Miss Maxi Bulvár CZ, největší hity a taky sexy vychytaný soutěž. My dva, Radek Jirgo, Lukáš Buraj, už teď se na vás moc těšíme a my doufáme, že všichni přijdete za námi. Celý Žatec, očekáváme vás 15. června na Dýnu v Žatci. Ahoj! Čeká nás Maxi Bulvár CZ Party s pořadovým číslem. Dokonce i volba Miss Maxi Bulvár CZ. Máme pro Miss Maxi... Ty vole, debile! Nemáme. Je to tam.